vtipný. Filip... Hej, udělej nám z něho pečený kuřátko. Pečený vlčátko. Prosím vás, vy to nevíte, ale Filip pochází z rodiny vlkodlaků, proto se jmenuje Vlček a jeho tata je vlk... Pořádně napasený, protože se žral karkulku. Žíš, no, tak má tata 120 kilo, no co máte? No, no co? No a každej druhý. Karkulku, když já v pohodě. No, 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 takže tož. Pojďme, tož mi hrajem, toto je Emil, který si ho nemil. Very much mocha, merci beaucoup, spasiba y gracias. Bon appétit! Vous aimez le thé? Ví někdo, co znamená vous aimez le thé? Napovíme to ve francouzštině? Vous aimez le thé? Nikdo to neví? Tak já to řeknu! Počkej, v tom případě vítejte na první lekci francouzštiny. Roberte, prosím tě, když jste starší,